Velikonoční svátky jsou spojené s celou řadou zvyklostí. Každá z nich nám má připomenout trochu jinou událost a každá má svůj vlastní rozměr. To samé platí pro takzvané hrkačování. A to nejen v Josefově. Hrkačování je starý zvyk, který nám připomíná to, že zvony odletěly do Říma. Bývá to ve čtvrtek po mši svaté a vlastně končí to dneska napoledne, to znamená v sobotu, kdy zase při mši svaté zvony se vrátí z Říma. Samotný zvuk hrkačů má pak symbolizovat právě zvonění. Skupina chlapců tedy prochází celým Josefovem pod vedením stárků. Chodí se třeba, jak říkám, o těch dvou, někdy o těch třech a mají jich na starosti stárci. A tak to prostě jako pokračuje dál, když docházejí vlastně k tomu věku starší a starší a starší, takže ty nejstarší odcházejí, zase tam jdou jako ti a tak se to střídá. To je prostě takový koloběh daný. Jakou to má vlastně tradici v tom Josefově, proč myslíte, že pořád to má jako smysl dělat třeba? No protože ty kluci se na to také strašně těší, že? Mohli jste být doma, dívat se na Netflix, nebo hrát Fortnite, nebo něco, tak jak to, že jste teď tady v té zimě, co tě na tom jako baví, proč jsi sem šel? Protože můžu být venku a je to lepší, než být zalezlý doma. A víte, proč tady vlastně chodíte s těma hrkačema? Protože odlétají zvony do Října. Jak budeš starší, tak budeš taky chodit hrkačovat? Samozřejmě. A od kdy chodíš hrkačovat? Nevím, na ty ruky nepočítám. Co tě na tom hrkačování baví? Baví tě, jak to dělá ten hluk? Jo. A víš, co to znamená, když takhle chodíš s tím hrkačem? Co to má udělat? Nevíš? Je to symbolem, nevím, Velikonoc. Co tady dneska děláš? Hrkaču. Baví tě to tady chodit s tím hrkačem? Jo. Ty jsi tady jediná holka. Jak to? Jak to, že jsi tak rozhodla? Protože můj bráška nechce jít, protože se lekl toho zvuku. Poté, co skupina obejde celou obec, čeká ji ještě jeden úkol. Nakonec všichni zúčastnění dostanou výslužku, kterou jim posílá pan starosta.